Takže čau lidi, já jsem Luky Nokuberg, dneska jsme u League of Legends, je tohle první hra dneska, já jsem nováček, takže já doufám, že se vám to bude líbit. Tak, teď si tady zkusíme do nich střílet. Jsem zvědavý, jaká je to hra. Hodně lidí, jakože mi tvrdilo, že to je výborná hra, tak jsem sám zvědavý. Tak, dobrý, jsme level up, jak tak koukám. Tak, jdeme dál. Doufám, že tady něco najdeme. Tak. Vypadá to zajímavě. Spodní části obrazovky. Spodní části obrazovky tady. Tak naučili jsme se novou schopnost. Což je dobré. No, to vypadá pěkně. Tak, že se tady porozhlídneme. Nějak omlouvám, když někam zabloudím. Aha, to máme zničit. Pomoc. Tak to se pokusíme nějak zabít. Aha, tak tam jsem asi neměl chodit. Sakra. Já nevím, co mám zničit. Pomoc. Aha, do toho nejde střílet, jak to? Tak radši utečeme. Aha, my máme málo životů. Ty nám stoupají peníze. To rychle proběhneme. Já doufám, že se nám to povede. Jo, dobrý. Jak se omlouvám za ten kašel. A za ten Skype, ty zvuky. Aha, tak to se nějak nevydařilo. Tak. Tady něco je. Aha, takže zdá se, že vůbec neumím. Takže já se budu snažit se to nějak naučit. Další video doufám, že to budu umět. Když tak mi napište do komentářů nebo zavolejte na Skype, jak se to jakože přímo dělá. Já tohle moc jakože... Tuhle hru jsem nikdy nehrál, takže nevím. Že mi to prosím vás napište do komentářů nebo mi zavolejte na Skype, který bude na konci v popisku videa. Takže já bych se s vámi rozloučil, zanechte like, sdílejte po případě odběr, jestli jste ještě nedali. Takže a děkuju a zatím čau!